Tak, začneme u těch prvních dvou jmenovaných, to znamená 19 a odstranění dlaždic a tak dále. Autorovi pan Samet, zeptám se, jestli tady je. Tak, pane Samku, já vás poprosím, jestli byste to, jestli máte stavu, že je to potřeba ještě doplnit nějakou prezentaci paní Kozovi. Tak to klidně doplňte a případně ten, kdo tam nalepil ty hlasy, tak nám může říct, proč je tam nalepil a co by se o tom od vás chtěl dozvědět. Tak, jestli to chcete doplnit, protože... Já bych to jenom doplnil, že bych byl rád, že tam alespoň ty 400 mohli tady. Jo. Když jich bude víc, zlobit se nebudu, protože tam ta vyzoslovová se vysoce výšel provoz, protože lidi nechtějí jezdit cíkou pod lesoparku a ani nechtějí jezdit přes tu Opatovskou a stát na světlech, takže tam padlo spousta stromů na těch 30 let, co tam vidíme. Ten hluk prostě se zvýšil. No, takže a navíc lidi začali jezdit přes ten trávník a zkracovat si to přímo na přechod, anebo teďka tam našli místo pro hodně nějakého invalidu, takže jsem dneska viděl vědí už, co se před... Pane Sapku, já vás asi zastavím, ale ten dotaz byl jasný, jako víc stejně, jako dát tam stromy, to byl stromy, a zamezit nějakým malým železným plutkem, prostě místím, aby se nedal přejíždět vlastně na hlavní silnici, aby lidi opravdu, když už přijedou si vchod, aby se to zase odsouvali, nebo se tam, no, je tam možnost to otočit, mnozí to otáče, někteří ale jezdí už nějak krasa tak zastrovovaná. To člověka je pomoci mrzí, ale říkám, byl tam... Po nějaký travnatý ploše, nebo aby nemohli jezdit po travnatý ploše těch automobil. Jo, je to tím tak, aby potom právníků proto... Já to rozumím, děkuji. Na elementu v případě pan radní, jestli byste to chtěl nějakým způsobem komentovat. Já, pan Amat, mohli byste to promítnout třeba tu mapu, kde to je nebo to asi... Mohli? Ale bude tam se s tím počítat. Jestli, je otázka, jestli to potřebuje mapu, to nemusí tady. Tomu vysvětlení tam místě po stromu bude do té míry, do které míry nás pustí pozemek. Inženýrské sítě, jak se to, my jsme mluvili s panem Medvedem z odboru životního prostředí, ten o tom návrhu ví, sám ho podporoval, sám byl podporovatelem jeho. A odstranění těch dlažic potom propadle a doplnění stromů, pokud do té míry, dokud to bude možné. Tak tam je takhle jako základní zadání tohle z toho návrhu. Na to taky chápu, děkuji. No. V případě realizace, že se scházíme s autorem na místě a s autorem se na místě scházíme a v podstatě vyjednáváme úplně tu nejfinálnější, nejjednější podobu toho návrhu. Takže ta spolupráce s autorem vlastně je až úplně do konce realizace, případně vytiskí toho návrhu. Vždycky je autor ten, který rozhoduje. A nebo inženýrské sítě rozhodují. Taky rozhodují. To se jenom Tak, než to najdeme, nějaký další
kdy se z participativního rozpočtu realizují prostě úplně provozní záležitosti. A já když se kouknu na těch 10 realizovatelných nákupů, tak já tam vidím 6 investic a vidím tam 4 uklízení nějakého nepořádku nebo zanedbaných věcí. A přijde mi škoda vlastně čerpat participativní rozpočet na něco, co je vlastně jenom to, že se městská část nebo kdokoliv další nestará vlastně o své pozemky. Pokud tady máme odstranění starých dražic, zničení nebo odstranění nepoužívaných pískovič, pokud tady máme, že někdo uklidí po někomu, kdo po sobě neuklidil, tak mi přijde, že to není tam, kam by měl směřovat participativní rozpočet. A přijde mi, že vůbec mít takové návrhy. Nemluvě o tom, že takových míst, co na jižním městě desítky, možná vyšší desítky, a tady nějakých 50 z toho hlasů rozhodne o tom, že zrovna tenhle vnitroblok se uklidí a jiný vnitroblok se neuklidí. A není to vůbec systémový řešení. Je to prostě o tom, že my si tady to prohlasujeme, že u nás bordel uklidíme a někde jinde ho necháme. A je to za mě jako velká škoda. A zároveň jsem nejvíc těch investičních a zajímavých nákladů viděl mezi těmi nerealizovatelnými. A tam se, jestli nás nelimituje třeba výše to, těch financí a tak, protože mi přijde, že je škoda dělat věci na půl a špatně, protože mezi těmi realizovatelnými návrhy jsou návrhy, které se budou dělat na půl špatně, jenom pro to, aby se vůbec udělali. Tak zkrátka jedna poznámka, dobrý, to díky, mě, máme to participativní rozpočtu. Tak nejdřív zodpovíme. Tak vlastně jedná se o tom zkušát. Tady jsou ty dvojnice, vlastně to potom prepadne. A ty lidi jezdí tady vlastně až přes těch korunů a ujížděli sem tam. A teďka tady je místo pro invalidů a lidi zase jezdí přes ten krávní směrem přes to volné místo, protože ten invalida tam momentálně není. No, takže tady byly sousedy, tady je plošná, třeba s tím se kravopatky, ale tady podél tohohle by bylo dobrý nějaký malý zbytek železný z kulatiny. No. Dobrý, děkujeme. Tak a vlastně jakoby tohle to realizovatelný je. A v zásadě to bude jenom na nějakém dalším upřesnění toho poruby, toho návrhu v další fázi. Tak, ta další otázka je na vás, pane radní. Je to provozní záležitost a ne systémové řešení? Já jsem vlastně z vašeho příspěvku pochopil to, že vám je celým participátku vadí, že věci, které nám lidi dávají, by měla radnice řešit sama o sobě a vlastně byste participativně rozpočet viděl jako nástroj na nějaký, řekněme, inovativní projekty od občanů. Já v tomhle s váma souhlasím. Na druhou stranu cílem té pracovní skupiny bylo opravdu co nejvíc návrhů vlastně do toho pustí. Takže kdybychom se dostali do situace, kdy občan navrhne věc, kterou radnice z vašich podle vašich rádů má dělat sama o sobě, a když si my vám to tam nedáme, protože to máme dělat jako radnice, tak vlastně už zasahujeme do toho participativního rozpočtu. A ta pracovní skupinka se opravdu snažila to, co je technicky proveditelné, to, co prostě na to máme ty řekají zpráva, tak to tam prostě napojí. Já souhlasím s tím, že by taky prostě byly třeba osmě. A i ty věci, které my jsme tam nepustili, tak jak už tady říkala kolegyně, vlastně bereme to jako podměty pro kurevnici. A je to i pro nás nějaká zpětná vazba na nějaké další věci se zaměřit. To, že tady je prostě občan, který zjistí, že tady prostě přijíždějí lidi přes zeleň, aby se zkracovali cestu a musí to upozornit vlastně participativním rozpočtem, je určitě chyba, ale není to tak, že my jako radnice bychom čekali na to, prostě řešme problémy lidí přes participativní rozpočet a minimální zda. Takhle to opravdu není. Ten cíl je, co nejvíc těch projektů prostě pustit a nechat potom rozhodovat lidi. A souhlasím s tím, že bych taky radši viděl inovativní projekt. Ale na druhou stranu nechci a ani pracovní skupinka tak nefungovala, že by dělala nějaký příběh těch projektů. Pokud to bylo realizovatelné, pokud to bylo technicky možné, tak jsme to posunuli dál. Možná asi by... Tak já jsem zapomněl první jméno. Ale. Ale
Nation říká, že to systémové, systémová chyba v podstatě připravuje v úřednické části něco na napravení tady systémové chyby. Já můžu říct za dopravu, že my vlastně se jednodenně setkáváme s podněty od občanů, ať už někde prostě odbývalené obrudní podobné věci a snažíme se v rámci možností i reakce, prostě co nám dovolí člověk hodin tyhle ty věci řešit. Ale nepopírám, že někdy se nám stane, že prostě ulice, která nám tak říkají, prostě sklouzne a až zpětně prostě nás to lidi na to upozorňují. Tyhle ty věci, které vlastně jako pan Adler naznačil, tak se týká dopravy, životního prostředí a trochu si říct, že to určitě je územní rozvoje, ale problém jižního obecně, jakýhokoliv města je ten, že nevzniklo na zelený obce, když jižní město koná, ale každá generace tam vloží nějaký otisk. A my se vlastně dostáváme do stavu, kdy jsme v 21. století, ale pořád tady zůstávají nějaké věci pro tom výstavě, ty sídliště, jak jsou to ty asfaltové plácky, jak jsou to prostě ty nevyužívané plochy. A myslím, pravý kolegyně, my jsme se už minulým ročníku setkali s tím, že odstraním toho plátku, jenom toho asfaltu, bylo na milion korun, jestli jsem neplatil. To je hodně finanční náročný věc, toto asfaltu je vlastně spousta těch návrhů, spadlo do té nerealizovatelnosti z finančních důvodů. Ať se to nezdá, tak ku odstranění kusu je skutečně velice finančně náročná záležitost, to jsme zjistili až to bude. Já jsem to osobně zjistila při realizaci vlastně vítězných návrhů lidským hodnotem. Já myslím, že pan Adler se směřuje k tomu, že by se měl dělat nějaký komplexní paspoty veřejné prostranství, tak aby se vlastně odstranily tyhle ty na první pohled snadno řešitelné problémy jako Kraspa, Ježíce a podobně. A já s váma vlastně, já musím souhlasit, ale není to o tom, že by ten úřad jako celý den přemýšlel, co budeme dělat. Opravdu ty agendy je mnoho. A to, s čím se ten občan setkává každý den, protože kolem toho hodí, je pro něj důležitý a já to nějak nespochybnuju. Ale na ten úřad se toho vždycky navalí tolik, že prostě někdy se to jakoby předhodí. Takže souhlasím s tím, do příštího ročníku se snažím rekultivovat ten veřejný prostor tak, aby občani prostě víc měli prostor pro ty inovativní projekty. Je pro ještě, já poznám tu pana Adlera a myslíte si, že městská část jako měla finance na to popravit všechny ty věci, které jsou v tom paskotu? Ona by, takhle, já sám už teď se připravu vlastně na... Takže vy to tady znáte, předpokládám všichni, takže asi víte, kolik takovýhle míst, který může být pan Adler něco naznačoval vlastně. Já se říkám, že je spousta. Vlastně ten projekt, který tady probíhá dlouhodobě, a to může mě asi víc říct pan kolega Kutleš, je vlastně revitalizace těch nitrobloků. My se snažíme vzít prostě kusky oblasti a kompletně udělat novou. Ale jsou to projekty, které bavíme se v řádech milionů, bavíme se dlouhodobý prostě projektový dokumentace a ty procesy jsou dlouhé. To, když prostě tady vidíme, že prostě lidi mi míří přes zeleň, aby se zkrátili cestu, tak opravdu nebojte, nebudeme čekat, až jak dopadne participativní rozpočet. Tam se tomu věnovat prakticky, jak se okamžitě. Ale jižní město je poměr, když se bavíme o jižním městě, bavíme se o krajském městě, o počet obyvatel, jako tý rozlohy. A někdy nám to prostě jako radnici uteče. Nemělo by se to stávat a já doufám, že by tahle doufám, že těch míst, kdy prostě jsou tam nějaké ty pozůstatky rozbité, že nic na toho nebude udělat. Budeme se snažit, aby těch bylo co nejvíc. Jo. Tak jo, děkuju moc. Ono to nebylo úplně participativního rozpočtu teď k tomu vyřešit jakoby připomínku k jednotlivým návrhům, ale jsem si chtěl, že to pan Adler potřebuje probrat. Tak doufám, že já jsem uspokojil, jo? Jo, děkuju. Jo. Vy jste mluvila, že to je fáze, kdy už někdo podá ten návrh. Mě chybí ta fáze, aby ten člověk ten návrh vůbec nepodal. Nebo nemusel podat. Dobre. Jo, aby nemusel jít skrz participativní rozpočet. A druhá poznámka směřovala k tomu, že jestli tak jestli potřebujete kvůli dětem, tak myslím si, že vás zasloužíme. No, moje otázka je, jestliže víme, že velkou většinu vyřadili finance a že 4 miliony stojí nitroblok, tak proč tam máme prostě limit milion, děláme ty věci špatně, jenom proto, abychom je udělali a neuděláme je rovnou dobře. Jestliže víme, že potřebujeme odstranit asfaltové plácky a získat tu zeleň a na ní něco budovat, a víme, že milion stojí odstranit asfaltový pláce, tak rovnou vyřazujeme všechny tyhle projekty. A je to vlastně jako velká škoda. Takže vlastně se ptáte, proč je zvýšit maximální hranici pro návrh?
proč dělat jako poloviční projekty, protože i v těch deseti, když se na ně podíváte, tak těch deset, krom toho, že čtyři jsou vyloženě uklidit něco, některé jsou ještě nejasné, tak ten další je realizovatelný v podobě, jak to ten člověk původně nechtěl. Jo. Já jestli můžu k tomu, participativní rozpočet je roční záležitost. My máme vlastně rok na to, my nevíme, jestli budeme příští rok, když to řeknu takhle jako, jo, je to roční záležitost, takže plánovat projekty, na který třeba budou trvat díl, je to podle mého, tenhle se nástroj tomu neslouží. Tomu slouží třeba odbor územního rozvoje, který plánuje opravdu vnitrobloku, projednává je s lidmi, přijímá připomínky, vypořádává se s nimi, upravuje studie na základě připomínek lidí a to je obrovský časově náročný proces. A participativní rozpočet je jakoby ročníková záležitost. A v pravidlech stojí, že realizace návrhu je 12 měsíců, respektive 18 měsíců, pak je potřeba stavební povolení. A já nejsem si jistá, jestli v rámci participace jsme schopní vlastně udělat ten proces tak detailní, jak je potřeba třeba v případě vnitrobloku a vejít do těch 18 měsíců. Myslím, jo, si, že jako nástroj... To je odpověď a tím jsme se dostávali jakoby do diskuze úplně jako jiného tématu, než co jsme chtěli probrat tady. Je to hrozně důležitá věc, je to systémová věc, je to o nastavení participativního rozpočtu jako takového. Budeme to řešit na konci tohohle z toho ročníku. Nemusí to být jenom na 12 měsíců, na 18 měsíců, to záleží na vedení města a potažení na zastupitelstvu, jak si rozhodne nastavit celou tu proceduru. To se dá samozřejmě opravit, ale nepatří to úplně sem, tak já s dovolením to posunu zase dál k dalšímu návrhu, aby to bylo opravdu věcí. Nebo ne k dalšímu návrhu, klidně ještě k tomuhle, z toho, jestli má někdo nějakou poznámku, připomínku, otázku, 19. Tak jestli ne, tak podíváme se na další. Co ještě nos, který získal taky 8 hlasů, a to je návrh číslo 35, to si opravdu nezapomněl, vlastně, zastínění dětských pískovišť na jižním městě. Paní Hovorková, chcete ho ještě nějakým způsobem doplnit ten popis, který dělala paní Kocová? Tak doplnit popis, v podstatě jádrem toho mého návrhu mělo být, že se vytvoří po celém jižním městě vždycky nějaký prostor, kam ty rodiče třeba budou moc jako vysvětlit dál, než jsou zvyklí obvykli, když chodí na hřiště, tam budou moci jít i v létě a bude tam ten skýt. Proto jsme vytipovali ve spolupráci s maminkama z jižního města v podstatě 10 hřišť, kde jako v okolí není jiné hřiště, které by bylo aspoň částečně ve stínu, je to třeba delší docházkové vzdálenosti do rodičovského nebo jiného lesa. A tím, že by se v podstatě realizovalo těch 10 zastínění, by podle mě skoro každý rodič s dítětem na jižním městě měl brát zastínění někam dít. A teď mě jako pracovní skupina přesvědčuje o tom, že je potřeba vybrat pouze jedno takové pískoviště, které se zastínění a ty ostatní mají z návrhu vyrazit. A je to jako věc, kterou mám velký problém, protože za prvé jako fakt nechci být ten, kdo vybere to jedno pískoviště, a všichni ty ostatní maminky, co se o tom podílili, fotili mi ty hřiště, posílali nějaký poznámky z klamen. A za druhý si myslím, že pokud jako argumentem na tom pracovní skupině je to, že nemáme zkušenosti s tím zastínění, tak by se to vyřešit tím způsobem, že se poptáme na ty zkušenosti v jiných městských částí. Protože jako nejedná se o nic inovativního, žádný experiment. Je to jenom věc, která na jižním městě dosud chybí. Ale třeba v Vrbnickém stavě se takové zastínění dá. Nebo potom si myslím, že pokud teda je problém v tom typu zastínění, což jsem navrhla takové zastínění, které je možné obmontovat, jsou to sluneční plachty, které se dají podstatně na jaře, připevní se na ty kvůli svoje, nebo potyče, jak to mám nazvat, a potom jsme se sundají, a to z toho důvodu, aby zase jako v těch jarních brzkých dnech toho sluníčku jako je vítaný, tak aby tam bylo, tak proč teda nezvolit zastínění, řekněme, pevně. Ve školkách je určitě v některých školkách je pevné zastínění dětských hřišť, tak proč teda jako se omezovat na jedno hřiště, proč to jako neopravitné a jedno hřiště? Tak, jednoduchá otázka, proč je jedno hřiště? Jak bych se zmínila, pracovní skupina
navrhla možnost vlastně výběru jednoho hřiště, kde se to s ním vyzkouší. Argumentem bylo, že pak, že se udělá všech, já nevím, kolik, 10 zastínění a zjistíme, že to zastínění nemělo být plné, ale mělo být třeba s bírama, tak ty finance na hygienu nebo na sundární změnu budou vysoké. A podle mýho, přímo podle názvu pracovní skupiny, už to úplně není, jak bude se o participativním rozpočtu. Participativní rozpočet neřeší takhle veliký, veliký jako návrhy v tomto ročníku. Tak jsme si řekli, že se změní. Ale tady pracovní skupiny byl takový, že se to vyzkouší na jednou hřišti, jestli se pod tím vůbec dá být pod tou platformou. Na tom pískovišti, když tam paří slunce, ano. Tak. Tak. Ani dobře. Já jsem ráda. Jestli můžu jenom poznat k tomuhle, nemůžeme říct, že nemáme zkušenosti v Central Parku, třeba je tam, nebudu komentovat to ještě, tak tam je zastíněné pískoviště. A je vidět, že to tam využívají ty maminky a hojně. A řada mateřských školek Prahy 11 to má taky. Takže to normálně v terénu je vidíte ty plakty, dokonce mají tu Prahy 11. Teď jsem předložila vlastně jako vyvedení pracovní skupiny. Zároveň. Takže teď já vám si na to neumím teď jakoby odpovědět, že zkušenosti s tou. Pracovní skupina, tento web, jsem i paní Hovorky, paní Otrce vlastně psala ten závěr a je na vás. Vlastně stále máme čas na to upravovat věci, je to na vás. A když budete chtít rozporovat výběr jednoho hřiště, určitě můžete. Já jsem na hostu. Prosím. Většinou rozhoduje autor vlastně o tom finálním návrhu, protože se autor rozhodne vylosovat, bude vylosováno. Ale by to jenom, abych to zrekapituloval. Takže technické řešení, ale zvám tady lidé říkají, že v podstatě si o ní tady přítomní si myslí, nebo minimálně několik z nich, o návrhu, paní kolegyně, paní Volková, si myslí, že ty některé z těch řešení, které jsou v terénu, fungují a myslím si, že by fungovat mohly, tak to je vzkaz pro pracovní skupinu, kterou tady reprezentujete tedy pan radní. A vy jste zmiňovala několikrát věc, kterou jsem úplně nepochopil, cenový, jako hrají tam nějakou roli nějaký cenový náklady, na těch, že se vyřešit nebo ne? Jako to byl další ne, způsob. Ne, ne, náklady ne. Na vybudování ne. Já jsem možná o náklady v případě, že by se ty platy neosvědčily a návrhy se dolů. Měnili by se za jiný typ, protože třeba povětrnostní podmínky je uničily. To jsem myslela. Já tady, jestli bych mohla tady si dovolit tady takový příběh, který je absolutně perfektní, prostě návrh. Fakt jako tady na ten Central Parku, když se najde ta 15, tak tam je to něco jiného. Tohle se to řeší, je to jaro, řeší to tu zimu, zase, že to tam nebude padat a tak. A jestli je to teda fakt nějaké vyzkoušení, tak jako každý to místo bude trošičku jiný. Nikdy nemůžete vědět, jestli vám to na jednom místě strhne, ale na jednom místě. Jako to je fakt perfektní projekt. Takže vejdeme, jestli je ta planta stojí 20 tisíc, to prostě já vejdu, jestli to na tím 10, tak tady jestli za tím stojí 100 maminek, tak je to asi to nejdravě, co by tady ty praktici našli. Prosím. Já k tomuhle... Poprosím vás, jestli byste se nám představili, máme tady ten záznam. Já jsem tady s projektem Vyklubou, nicméně k tomuto projektu můj názor, to, co tady slyším, a už jsem vůbec zaznamenala, když se sbírali data, tak Hovorková na těch postů sbírala vlastně informace s maminkama, tak jak jsem pochopila participativní rozpočet, tak teď jste řekla, že rozhoduje autorka, a to autorka řekne, že tady Adolfo vyzvá všech 10 projektů a dostane ten projekt podporu od obyvatel. Tak to je asi to nejdůležitější, pak se to vyjde finančně. Záleží, ale pracovní skupina to posuduje vlastně po té technické stránce. Pracovní skupina má hlavní slovo v tom, zda je to realizovatelné.
pochopení, zda to je jakoby možný, udržitelný, zda je, se vejdeme finančně i do údržby. Autor má hlavní slovo vlastně v té finální podobě toho návrhu. A pracovní skupina v podstatě je tam za ty odbory, kteří to budou dělat, a kteří za to budou zodpovídat, a kteří ve finále dostanou pochvalu nebo nepochvalu v případě, že to povede nebo nepovede. Takže oni zodpovídají za tu realizaci. Jo, proto vlastně, ano. Jenom jako reakce. Rozumím. Teď, když se paní Lovrková bude na projekci, aby ten návrh tam v této podobě je možný, že ho prostě nahradíte, že půjde dál, v té podobě, kdy se tý... Pak, když splní vlastně všechny ty pravidla, ano. Teď teda v tomto případě, protože autor toho návrhu nesouhlasí s navrhovanou úpravou, tak je dalším krokem vyjádření nesouhlasu s úpravou, což má vlastně každý autor tu možnost. A pracovní skupina se znovu sejde a nad tou se znovu sejde a znovu projedná ten návrh. A vyjde znova vlastně další verdikt, přesně tak. Změny, to jsou návrhy na změny, tak jsou vlastně prezentovaný autorům v těch vyjádřeních, v těch stanoviskách. Samozřejmě není povinností autora je přijmout a souhlasit s nimi. Jo, pak se vlastně ten návrh znovu vrací do pracovní skupiny, která se nad tímto návrhem sejde a vyjádří se. Jo, tak aby jsme si to sesumírovali, tak v zásadě je to o tom, že tady tohle z toho návrhu, minimálně z jednání dnešního, by mělo být k tomu, že se prostě bude dát zkoumat, jestli ne jeden, ale všech 10 je realizovatelný na těch místech, které paní Hovorková vytipovala, za ty peníze, které jsou na participativní rozpočet určený. Jo, paní Hovorkovou potom poprosím o reakci vlastně na stanovisko, že nesouhlasí s úpravou, kterou navrhuje pracovní skupina a že žádá, aby se zabývala pracovní skupina. To máte tady ještě na to stanovisko, to stanovisko máme teďka tady, že nesouhlasíte s tím svou redukcí. To bude vyžadování zaznamenané z vstupu tady toho setkání, takže já musím se mnou brát, takže to velmi naše výstupy. Tak, něco dalšího, tomhle svou návrhu od někoho, prosím. Já mám takový obecný dotaz, to vůbec není konkrétně proti tomuhle návrhu. Ale co když drtivá většina maminek to zastínění vůbec jako nechce? Tak pro něj nebude hlasovat. Tak pro něj nebude hlasovat, ale protože hlasování stačí mít těch 100 hlasů, takže těch pár příbuzných, tak to projde a nainstaluje se. Není to nic ani proti jiným návrhům, ale co když zrovna někdo ten svůj asfaltový plácek nechce předělat na jiný sport. A zase není to nic proti tomuhle konkrétnímu návrhu. Ale my tady jakoby pracujeme s strašnou hrstou lidí, podívejte se kolem sebe. A rozhodujeme, co bude v místě, který užívají stovky, možná jako tisíce lidí ze sousedství kolem nás, kteří vůbec nemají tušení, že tohle se děje. A tady podle mě by městská část měla mít nějakou základnou brzdu a prostě říct, jakmile takhle sáháme do veřejného prostranství, tak prostě potřebujeme nějaký aspoň jako souhlas nějaký reprezentativní skupiny těch lidí, co tam žijou a co tady bude ovlivňovat. Určitě, prosím. Jo, souhlasím s váma v tom, že my vlastně, že úzká skupina členů může ovlivnit prostor, když je mnohem více lidí. Ale ve chvíli, kdyby ten proces probíhal tak, že uděláme projekt, ten projekt bude realizovatelný, bude tedy hlasování, a pak bychom udělali ještě přes to tím, že bychom měli získat povolení od občanů, kteří v okolí žijou, tak prakticky by se participativní rozpočet jako takovej jako paralizoval. A to, co my bychom
bychom měli dělat jako nejvíce, a co třeba jako s tím souhlasím, je medializovat ten projekt tak, aby se do něj zapojilo čím větší množství lidí a tím se zamezilo tomu, že hrstka ovlivní prostě většinu. Já to nerozporuji. Ale myslím si, že i jako organizačně by to bylo jako představa, že u každého toho projektu bychom museli udělat vlastně zvláštní setkání, kde by dorazili ty lidi z toho oboru, tam by se ten projekt prezentoval. A co zase s těma lidma, který by tam třeba nedorazili, nebo by se o tom nedozvěděli. A čím bychom to, jakoby, já neříkám, že se to nedá zlepšovat, určitě jako budeme chtít, jako se to budeme pročovat dělat. Ale ve chvíli, kdy jsme se dostali na úroveň precizace až takhle do hloubky, tak by se mohlo stát, že vlastně žádný projekt jako neprojde a nebude můžen hlasovat. Tak a já bych pana Adlera vás poprosil, jestli se to pokusil spíš transformovat do konkrétního požadavku otázky vůči návrhu paní Hovorkové. Chcete, aby ty návrhy podávala po jednotlivých lokalitách, nebo... Jo, že vy jdete v tom systému, ale jak říkám, tohle teďka momentálně není merito věci. My potřebujeme, a tohle setkání je namířený na to, aby autoři dostali konkrétní specifickou vazbu ke konkrétním návrhům. No, tady ten problém ještě komplikován tím, že skutečně pro to jedno zastínění na tom jednom hřišti budou nakonec tři hlasy. To mi třeba přijde jako hrozně málo a nevím, jestli je dobře to takovým způsobem prostě rozhodnout. Ale uvolno se, pane Hadare, vy se ptáte na systém, vy se neptáte na ten konkrétní návrh. Vy totiž polemizujete o tom, jak se staví participativní rozpočet. A je to v pořádku. Já sám jako budu tít jako nový podněty na to, jak to prostě dělat jako celé. Ale dnešní setkání je s autory konkrétních návrhů. A bereme dělat vlastně jednu část, když jsem přišel, reprezentovat tý návrh, získat pro něj podporu a ta diskuse vlastně přechází do systému participativního rozpočtu. Dobře, jestli ta skupina, co zkoumá realizovatelnost, řekla, je tady nebezpečí, že to bude špatně stínit, budeme to muset demontovat, vyměnit, tak co udělá ta skupina, je taky připravená říct, a co když to ty lidi nebudou chtít, tak jako demontujeme a odvezeme si znovu. Se ptáte na systém participativního. Ne, to stejný. Je to, já říkám, proč ta skupina, která tady připomínkuje ten návrh z hlediska toho, že s ní můžou být zbytečné náklady a tak proč nebere potaz to, že třeba ten návrh je zbytečný? A ta skupina to nechce bere potaz, teď jste slyšel. Proto navrhují pilotní variantu jednoho zastínění, na kterém se otestuje, jestli to, co navrhli, je to, co je funkční, ale jde to ocenit, jako to tady v tím. Proto byl ten důvod, proč návrh paní Hovorkové vlastně byl navrhnut pracovní komisí nejprve pilotně otestovat na jednom stanovišti. Pardon, já bych jenom pánu Adlerovi nechtěl říct jeho šanci. Fakt, že máte nějaký jako konkrétní, ke konkrétnímu návrhu, ať už by měl být jako takhle, jak jsme ho prezentovali, to znamená pilotně jedna lokalita, anebo tak, jak paní Hovorková tady vyslovala své stanovisko, že chce víc těch lokalit, nejlépe 10, tak, jak je navrhla. Jestli k tomu máte nějaký konkrétní podnět, který ona by si mohla rozmyslet při tom svým stanovisku, který tak jako tak bude dávat vůči tomu pozdění, které přišlo v pracovní skupině. Ne. Dobře. Já v tom vidím samozřejmě logiku. Jo, z mýho pohledu je docela slovo o jednotlivých lokalitách, kteří jsou mohli daleko jako by vyjádřili ten politický zkušenství a tak dále. Tohle to je nějaký jako poušelizující pohled. V tomhle z toho vaše hlavu rozhodně asi chápeme. Jo. Tak. Paní Borba. Ale když ještě než začalo odjít domů a čekala se rovnou, než se to zase
Takže otázka je, jestli je možný zpětný ten vlastně váš návrh na preduklu. Kdyby se možná poslat jakoby tím hlasováním dostalo, že by se vlastně hlasovalo po těch, já teď rychle přemýšlím a vymýšlím, jak by se takhle procesně udělalo, že by se hlasovalo po konkrétním příští a to už by napovědělo, kde o to zájem je, anebo není. Paní Karčka, tak já jen to tady možná námět trochu pokračovní skupinou, jak by kontaktu šlo. Ano, ano. Tady máte si říš, kde to chcete, kde to nechcete. To je možná v tom hlasování, jako teď vymýšlím. Já teda doporučila se do tohohle nepouštět úplně. Je to jako procesně prostě jednou jsou dostavený pravidla 30, když se z toho zblázníte, máte na to půl roku, jo, prostě jako dejte něco odhlasovat, nejde něco odhlasovat a pak to přijde v 30 změnění. Ne, zpětně, já to jsem nemyslela. Já jsem myslela, že byste vlastně dali hřiště a ty hlasy by napověděly, kde o to stojí a kde ne. Tak myslíte to rozdělit? Ale rozdělit to na 10 návrhů je podle mýho... Já jsem omlouvám, ale to bychom pak mohli tohleto hlasování udělat v prvním návrhu. A za, tak za prvé bychom mohli udělat zpravidla ten vlastní kalendář. A za druhý... Jo, opravdu, já bych dneska tady nebyl diskuzi o tom, jak nastavovat ta pravidla, ale bavit se o tom, konkrétním vašem návrhu, paní Kolubová. A pokud by se vám stalo, že by se podala 10 návrhů, řekněme, že máte stejný projekt za střešní diskuzi a dala byste 10 návrhů, aby tam bylo vlastně 10 hlasování. A co by se stalo, kdyby se ty hlasy lidí, kteří chtějí zastřešit to hřiště, vlastně rozptýlili mezi těch 10 návrhů, což by matematicky vedlo tak tomu, že by nedalo ani jednu to zastřešit, ale zároveň by to vyhradilo lidi, co chtěli zastřešit to hřiště. Protože pak by tam bylo třeba, řeknu návrh toho Berejního prostě Kotykova a to by vyhrálo se jenom na základě prostě hlasů. Je to tak trošku na vás? No, je, no, jestli bych mohla... Jo, a vy máte tu možnost, že to chcete nějakým způsobem upravit a dát své stanovisko pracovní skupině. Tak já tady zaznamenám, že nějaký stanovisko bude, ale vy zlo ještě sformulujete. Já bych tak prostě jasně, teď s dovolením chvíli vystoupím z role moderátora a přestupím do role toho, že bych zažil poměrně dost participativních rozpočtů na různých jako městech, městských částech a podobně. A tady ten odpor, v podstatě by, nebo my nejsme schopní vlastně zadetekovat dřív, než se spustí hlasování. Jo, protože pak by se ten proces tak nesmírně zesložitil, jo, že by člověk vlastně dělal, jo, i to, že tady dneska sedíme, to je vlastně nějaká snaha eliminovat, preventivně předejít nějakým potenciálním konfliktu a rovnou prostě možnost dát možnost lidem jako vyjádřit se vůči nějakému nápadu, ale z naší zkušenosti této možnosti si bohužel nevyužívá. Další možnosti jsou prostě na elektronické diskuze a poslední možnost je právě to hlasování na ten institut negativních hlasů, který je v něm zavedený. Ale přesně to, co říkala vaši kolegyně, když bychom se pohybovali neustále tam a zpátky v tom projednávání, tak ano, pojďme se vrátit zpátky k tomu, jak to vlastně bylo, aby jsme vyhověli všem, tak by vlastně nikdy nic nevzniklo. Jo. A je to bylo to jako daleko komplikovanější. A samozřejmě vedení města se vždycky musí zvážit, u čeho to stojí za to. Jo, že projekty za 5 milionů rozhodně stojí za velkou participaci, projekty za milion asi za menší a projekt za 100 tisíc je prostě projekt za 100 tisíc. Když to je jako zjednodušuje. Já bych ale chtěla k tomu třeba říct, že zrovna to na ten návrh, když paní Hovorková zapisovala, tak hodně komunikovala nejenom s maminkama, i s tatínkama, opravdu se všema možnýma rodičema. Proběhla na toto téma docela velká diskuze, zrovna na Facebooku, a nezaznamenala jsem jako jediný hlas, který by vysloveně říkal prostě, ne, tohle je blbost. Ano, jo, a to je prostě ta situace, kterou já mám teďka popisuju. Jsou prostě případy, kdy byla poměrně pozitivní občanská nějaká iniciativa, která vznikla kolem nějakého návrhu, ale pak se během hlasování ukázalo, že vlastně to někomu vadí a ten je zase schopný jako mobilizovat jako jinou protiskupinu. A to
děkuju za ten vhled, ten asi zaznamenávat nebudu. Ještě nějaká poznámka k tomu, co mluvím návrhu? Já dám prostor ještě, no máme teďka tři, které získaly 7 hlasů. A to je, to jsou ty v tom, v té kategorii zjišťujeme, jestli to vůbec půjde. Tak vzhledem tomu, že nám odcházejí účastníci, tak já vám dám na výběr, který z těch tří chcete řešit nejdříve. Jednak je to, já přečtu, no? Je to 11, revitalizace pozemků zadní části domu Jaglovická, pak 15, květinový záhon v zelení místo nevábného parkoviště a 24, mocný sad a vyšňové budiště. Tak, kdo má zájem o to bavit se o 24, zvedněte mi ruku teď, prosím. 24, pohostný sad. A kdo má takovou nějakou otázku, poznámku? 1, 2, 3. Tak to nebudu vědět, že... Pokud budete diskuze tu bohatou teď, tak... Tak dejte, že máme na diskuzi ty a nebojte, nebojte. Tak, teď jsem doma půjčí do toho. 15, květinový záhon. 1, 2. Díky. 11, pozemek Ježovická 1323. 2. To bych měl 3. Pardon? Tady je na tom výběr situace. OK. Tak minimálně můžeme tyhle tři dva začít. Tak, 24, to znamená pomocný sad. A vešivé budiště, je tady autor paní Volková, prosím. Chtěla bych nás doplnit ještě ten popis, který měla paní Volková? Myslím, že mě bych zahlásil, a to má zájem. Manžela mladá rodina, 5 let a rok a půl, takže jsme tady 5 let. Máme zásadě od Skonské učitelné školy, to bylo má rád, nebo ne, my máme na tím, že 5 na půl. S tím, že často si říká, že bojeme školem, je nejvící čiští, takže je mi sympatické i vlastně. Je mi sympatický každý návrh, protože odtud já pocházím, tak je více zeleně, více hor, tady je více asfaltu, více paneláku, tak je to pro mě tíště, ale je tady jedna kolka u autobusové zastávky manažer, která je dvě roky prázdná, jedna prázdná odpadky, zastaralé. Dobře, zastaralé stromy, které vidíš do očí, protože naše rodiče těch stromů mají plno, starají se o ně a jsou to krásné plody. Tam jsou plody taky a jsou tam staré odrůdy, nikdo se o ně nestará a to vlastně všechno nikoho, nikdo to neobírá. Takže proč to neobnovit, proč to nedosadit, proč k tomu neudělat něco jenom pro děti, nebo pro vás, ale pro důvodce, pro nás, pro všechny. Ta myšlenka byla jasná, dosadit stromy, ořechy jsou drahé, pojďme se to sbírat. Hrušně jsou výživné pro děti, se na hřiště skočím si obrat ovoce dámy. Je to lokalita, kde je provoz, ale není tak silně, aby to ovoce bylo napolitoxické, že ho nemůžeme jíst. Je to klidná lokalita, kde mohou být pikniky, kde mohou být i labičky, i vaše včelky, broušce, což tam budou. Poté, co se třeba přistala půlka tady seka, máme pro baráku strašně moc motýlů. Taková pestrost, která je u nás pod balkony, ale bandulích to tak nebývalo celý prvnit. Takže pojďme si ho zasadit, pojďme si tam zasadit každý, sám svůj strom. Narodí se mi dítě, požádám zpětně o zasazení stromu. Bude to novákův, bude to vrbových. Malý vrba vyroste, bude tam i svoje jablon. A tak dále. Jo, to je taková myšlenka do budoucna. Chceme tady nechat od nás, tak nechme reformy přírody. Nechci se dotknout na reformy hřiš. Ty jsou a nebudou, protože už třeba to ty děti nebudou mít zájem. Děkuju moc. Tak, teď ty otázky. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Já, jak říkáte, já si musím představit, já si budu všechno. Chcete tam vysázet to vlastních stromů? No to je jedno, dosadí. Já tady žiju 43 let už. Tady dole u Miličovského háje. Dokážete si představit, jak ty stromy tady vypadaly a jak budou vypadat?
ten projekt je o tom... O lámaný větve, protože proč by si utrpět vnitře 6, by si bylo mít celou větve. Tohle tady všechno bylo, že to tady byla pustina, tady co vyrostlo, tak tady zůstalo. Postupem času se to buď to vyřezávalo, dělali se úpravy terénní a tak dále. Ale převážně všechny tyto stromy zanikly na to, že byly rozlámaný, otrhaný a nebylo z toho ve skutečnosti nic. Bude to tam někdo hlídat? Nebude. To znamená, ano, my jsme, já jsem starší generace už, ale dneska ta mladší generace, ty tam budou chodit a nechci dovisit, jak to tam dopadne. V rámci toho projektu nebo toho návrhu bylo jedno řešení, že se nebo možná přesvědí, ale i třeba. V tom se počítá s tím zalévání vaky, cítě proti zařecu a hlavně někdo na kdo bude ořezávat, barvit, ořezávat místa a tak dále. To není o tom, že se bych ahoj a někdo se. Je to o tom žít s tím, starat se o něj, když bude potřebovat vodu, dávno, protože se lidé třeba dívají 40 let, 38, co mi jedna paní říkala na té stromy, a budou říkat, že jsme to umírali, ale nikdo nevezme teď tu vodu a nepůjde ho zalít. Jenom budou říkat, že je pořád suché. Takže žít opravdu s tím a dát tu myšlenku těm lidem, že se to stává zítromě. Nejenom, aby tam zase byly stromy, ale že jste s tím akcí. Aby to bylo pro ně. Pro ty mladé generace i třeba z té lokality z Kaskánské. Protože je to myšlenka i pro ty sousedy, kteří se tam nastěhovali. A oni tam třeba říkají. My jsme si to tam vždycky udržovali, vysázeli ovocné, ale ovocné stromy se nedokážou představit, že budou někde takové velké množství na jedním místě, které je absolutně nekontrolovatelné. Tak děkuji za poslouchání. Jste byl upozorněni na nějaký potenciální vandalismus? Tak další, prosím. Moje otázka právě s tím, že mohla by se měla dávat lidí, jenom jsem chtěla být jako technicky, jakým způsobem ten se udržovat, kdo se o to bude starat, jestli to bude, řekněme, jako přírodní jako bio, nebo jestli to bude klasicky stříkat, nebo šetřovaný jako ovocný sad. Ta myšlenka, i ta analýza paní Kocuri byla širší, než se tady prezentovala, je to v jednání s tou pracovní skupinou, zatím je pracovní skupina Lidmus. Nedala vědět, ale je to tam svědání s tím jako zemky, takže já doufám, nedoufám. Musí být někdo, kdo se o to bude starat. To je otázka na Alžbětu, nemusíte odpovídat otázky všechny. Tam zatím se starostko je takový, že čekáme na souhlasné starostko magistrátu, protože tak máme pozemky ve To je první věc. Druhá věc, i na to pomohli pravidla, že vlastně do státní se hodně ukumulovalo několika procent a já se přiznám, že teď si nedokážu přesně to tedy. Do kolika procent finanční náročnosti na druhu je akceptovatelná údržba. Snažila jsem se vás poslouchala, snažila jsem se ukumulovat a pletu si to nedavě řekl špatný číslo, který radši zjistím a dám vědět přesně. Takže i na tu údržbu pamatuje pracovní skupina, i pravidla na ní pamatují. Je to do určitého procenta finanční náročnosti celého projektu. Takže nicméně za sebe říkám, že by bylo hodně jako ta myšlenka je taková vlastně pochopitelná. Já myslím, že to je jasná odpověď. Bude se řešit po stanovisku mladého kolegu, protože do týdne bude nemoc. Tak, další otázka. Já jsem měla otázku ohledně té dopravy kolem toho, protože známe i venkova a podobně, kde fakt kolem té cesty jsou vysázeny do ovocní stromy. Právě třeba jako za tímhle účelem. Nicméně ve finále to stejně dopadne, takže tam stejně nikdo nechodí, protože tam projede tolik aut, že to je fakt nezbíratelné. Takže proto mě zajímalo, jestli to nakousal vlastně ohledně té dopravy kolem, kolem toho pak bude jezdit spoustu aut, projede tam kamion, něco, tak proto bude jistné. Tam se právě tam ten provoz je, ale velice mír, žádný kamion, jak to se dá. No, není to žádný. Je to obsluhní s opravdu, jenom to, co tam vidí. Tak.
autor, co tu máme je tady? Ano. Pan... Tak, dobrý den. Dobrý den. Takže prosím, vidíte teda na fotografii, o co se nám jedná. Chtěl byste to nějak doplnit, to, co říkala paní Pocová? Já si myslím, že k tomu není co doplnit, akorát pouze to, že toto místo by mělo sloužit seniorům, dá se říct, celé ulice Jažlovická. Tam nic není, máme tam naproti přes ulici hezký dětský hřiště, který se nás netýkají, na tomto už si děti ani hrát nemůžou, protože to je zdevastovaný, je to životu, můžu říct si životu nebezpečným, protože ty dřeva vnitřní, je to holej beton, z kterého koupají šrouby a chceme, aby tam prostě ty seniori, včetně mě, aby se tam mnohde posadit a aby tam trošičku v klidu. Trošičku nám to zhoršilo ulice Jurkovičova, ale koukáme tam do krásné lokality a trošku jim si závidíme, kdo to tam znáte, protože tam je to tak nádherně udržovaný. Proto jsme se rozhodli přes své celý dům, na který koukáte ve společenství vlastníků a udělali jsme mimo jiné na veřejné schůzi jsme na to udělali hlasování a dá se říct, že ten projekt, který jsem teda navrh, tak prošel na té schůzi a to jsme ho podstoupili městské části ke zvážení. Výborně, děkuji moc. Teď teda ty dva dotazy, protože byste teda ten jeden, kdo se přihlásil. Jo, já jsem úplně neporozuměla vlastně, jak by to mělo úplně v podstatě místo, že to bylo spíš asi někdo přijde hladičky a nějakou právě. Tam se to musí celý předělat. Už je tak, máte pravdu, kde bych tamhle zrovna tam domecky se tak, ale by to nějak ta podoba, specifikace té budovy? Podoba. Odstranění pískoviště, které by tam znamená asfaltovou polku a zatrátu. Jo. Jo, je to přírodit to místo. Přírodit to místo, to, co tam do té přírody nepatří, dát pryč a dát tam do přírodu. Já bych chci říct, že jenom z té oblast teda extrémně jako koncentrovaná na vsi díky. A tam bychom mohli pouhnout ten návrh, který by upozornil na pánišky. Dobrý, nějaký dotaz? Já to měl dotaz jako spíš, ani nepřipomínka, jak to je návrh nebo možnost ke zvážení. Už se z toho skoriště nechtěla třeba květinový zámek, že se to nemuselo vysvětlit? Zvažovali jsme to taky, samozřejmě. Já jsem, mám dva projekty, jeden tenhle a druhý, který jsme teda nedali. Ale vzhledem k tomu, že tam pořád budou psi a pořád tam ty, ten zámok by byl hezký, ale otázka byla, kdo ho bude udržovat. Dneska máme problém, aby nám posekali trávu kolem domů. Jo, když cokoliv jsme chtěli po magistrátu, paní Pocová to ví, cokoliv jsme chtěli tam dělat, tak všechno bylo magistrát to buď to schválí nebo neschválí. Toto je ten samý případ. Magistrát tam nic neudělali, drží si pozemek, který nepotřebuje. A nikdy už tam nic nevyslel. Tak, děkuji za reakci. Ještě nějaký dotaz k tomu? Má někdo? Já jsem měl dotaz, na který jsem slyšel odpověď, a to je vlastně, jak ten návrh vznikl. Vy jste říkal, že to je sdružení vlastníků. A to je vlastně odpověď na můj dotaz, proč z toho pískoviště neudělat pískoviště. Protože tady je ta podpora a je to možná i odpověď na to, nebo částečná odpověď na to, co jsem říkal předtím. A před domem policie Vidimové na nedávný udělání dětský hřiště. To je všem, co tam mám. Dobře, děkuji za ten nápad. A poslední teda v rychlosti 15. Pětinový záhon v zelené místo nevábného parkoviště. Je tady, pardon, autorkou je, ne, autorem je, pan inženýr Ladislav Kost. Tak, co k tomu jste kdo měl, tak jsem s tím. Tak, poprosím. Myslím, že pan autor tady není, protože by mě zajímalo, jak se to představuje a jaká byla teda konkrétní myšlenka, jestli všichni odpryč, nebo pouze jednu řadu, anebo jenom tři. Každé auto couvé, každé auto se otáčí, ten provoz tam je, někdo to má i jako ostatné v tom koviště. Ten návrh, takže je povede se svou osobně, tak co já jsem pochopila, jako záběr je vlastně parkoviště zrušit. Takže si to není to zrušit, zatravnit a dát tam záhon.
týden slyší, že někdo podpoří pracovní skupinou, navrhla to úpravu, stále ještě jedná s panem inženýrem Kosterem, jestli s úpravou bude souhlasit. A jak by měla ta úprava vypadat? Úprava měla vypadat, že by byla pouze inženýrový závan podél, tak jsou vlastně tyče. Podél toho, podle těch sloupků dát závody, to v podstatě ten prostor to nevyřeší. Je to určitá varianta, light varianta návrhu, ale nevyřeší to ten záměr, který pan inženýr navrhoval. Oni budou vidět, že to bylo. Jo. A pozemek je nemáme vystažené zprávy. Pozemek nemáme a my se v tomto případě musíme řídit pokyny a stanovisky magistrátu hlavního města Prahy. Ta žádost tam je, žádost o výpůjčku, byla odeslána na magistrát i s záměrem. Proč chceme ho vypůjčit, co tam chceme udělat, proč to chceme vlastně. A na to stanovisko čekáme. Tak, a znamená to teda, že tam bude jeden řád zámků a zbytek toho parku ještě klikneme dneska? To je navržená úprava pracovní skupiny a nemáme ještě výslovný souhlas pana autora. Pane, vím, se nám ještě o tom jednám. Jestli se mohu zeptat, pouze ten průměr teda magistrátu, jak jsem zvyšlená, nebo celá tady ta dosta plocha? Včetně teda záhonu pana Kose. Tak, pan radní, jo.
rámci pracovní skupiny jsme vlastně řešili ten, tak, aby pan Kos mohl realizovat vlastně ten svůj návrh, to primární to pětinový záplň, to šlo tam působy, a zároveň, aby tam nějak vlastně jsme se poposlali s tím, že tam to takoviště, takže tohle byl vlastně nějaký konsenzus té pracovní skupiny, ke kterým jsme tam došli. Rozumím, a to, co navrhuje, já bych potom si vyměnil lidi, co tady chtějí řešit parkoviště, věřím, že jsme tady všichni, kteří nás to trápí, takže po skončení diskuse si tady klidně sedneme a ještě se o tom chvíli uděláme. Jo, jo, ne, já bych to rád jako držel kontencí participativním rozpočtu. Nebyl vlastně, pan Kos nenavrhoval vybudování parkoviště, on navrhoval vybudování pětinového záhonu a tak jsme k tomu vlastně přistupovali. Ale ty jsme byli pověření doplnění dotazama názora. Můj názor je doplnit o parkoviště. Je to třeba možné z finančního hlediska? To určitě ne. V rámci participativního rozpočtu. Pak se ptám, co bude s tím zachovaným parkovištěm, tam to zůstane, polovina tam zůstane. Zase to bude rozvahněným tak, jak je to teď. Já bych to řešil na tam je pan, já vím, že tam byla. Já bych to řešil vlastně na základě toho, jak dopadne výsledek participativního rozpočtu. První krokem je, že magistrát hlavní město nám musí dát souhlas s využitím pozemku. Do té doby ještě se můžou v návrhu udít změny, které autor může, nemusí přijmout, může je změnit změny a může se ještě opravdu udát v tom návrhu několik úprav. Takže se vlastně může stát, že pan Kos vlastně ten návrh úplně stáhne. Tato varianta je, že autor má pořád kontrolu nad tím svým návrhem, zda ho opravdu chce, nechce, v jakých úpravách, opravdu se s tím dá pracovat, dá se jako komunikovat, pracovat, proto vlastně, i když pracovní skupina už se vyjádřila, ale stále dokonce, téměř dokonce července 27. máme tu možnost ty návrhy ještě nějakým způsobem přesunout. Zrealizovatelných do nerealizovatelných tím, že autor to stáhne, nebo naopak, ne, nerealizovatelných do realizovatelných, jo, změnou pozemku. Ještě pořád ta možnost tady je a já budu ráda, když ji využijete jako autoři, dejme tomu třeba nerealizovatelných návrhů, ty návrhy jsou kolikrát dobrý, jenom ne úplně v té podobě realizovatelné. Tak, děkuju moc. A teď je 8 a měli bychom skončit, a to tak, že prakticky ne, ale protože jsme se trošku zasekli na diskuzi o procesních věcech, tak já v podstatě bych udělal asi nejradši to, že tři úplně volné dotazy, k čemukoliv doplňte, a co se týká participativního rozpočtu, prosím. Takování bude to. A případně, když nám řeknete, že potřebujete ještě nějakému dalšímu z těch projektů, který jste tady označili diskuze, tak můžete zůstat potom případně s autorem, jo. Tak. Nebo se zástupcem autora, což je vlastně praktika. Já jsem jednu větu, chtěl bych pana senátora Kosa, autora, omluvit z Komise pro životní prostředí přeběh na Komisi pro strategické plánování území, kde se řeší významné stavební záměry Praze 11, či proto zde není. Pracovní skupina určí kalkulace na základě té kalkulace, to spadne buď tam, či ona. A vlastně kalkulace s fáze analýzy je 28 roční. Děkuju za doplnění, ten Volko. Ne? Samek. A já jsem se chtěl ještě přihlásit tomu jižní město Popejsku, město. My nemáme Labradora. A musím říct, že ty papírové sáčky, které všude jsou, jsou kolikrát buď tak namotný, anebo se to s nima tak špatně nabírá, že kdykoliv jsou ty igelitový, tak si jich vemu i víc. Protože sice jsou malí, ale i po tom labradorovi do tohoto se dá pohodlně do kravu sebrat. Takže jako a některý lidi to nezbírají, to by, mají tam ty psy, jako kdyby byli úplně cizí, jako kdyby nebyli jejich, jo.
takže bych, že není to žádný problém, ale takže bych vyhodl i gelitový, jestli by byly možno, jestli to třeba je finančně náročnější než ty papírový, ale do těch papírových jsem to zkoušel několikrát. Já bych to vydal ty pak jsem si kupovával normálně role. My teda používáme u nás jako rozhodované. Děkuju. Já jenom rychle. Dneska jsme se tady bavili o nějakých projektech a tak dále a tak dále a zjišťujeme, že jsme teď vrchou magistrátu, jestli nám to povolí nebo nepovolí. Účastně žádá pana radního, jestli teda jednáte s magistrátem, aby takovýhle věci vám předali, to znamená ty pozemky, které jsou pro mě k ničemu. Jo, mně to připadá, že prostě na tom seděj, tak se říká, že bude žádná povolení a myslím si, že jsou bohatý. Vůbec ne. Já to přesně, když ten důvod vlastně to svěření je participativní rozpočet, tak je snaha tomu vyhodit. Ne všeho, ale je to argument pro to, proč to udělal. Jo, a vlastně potřeba jmenuji se ten pozemek za žádný nedobytě. Já vím. Děkuji. Já mám takovou drobnost, konkrétně k dnešnímu setkání, protože vlastně, když jsem sem šla, tak je ta byla podpisat prezentovat svůj vlastní projekt. Vím, že jste představila velmi rychle za všechny, jenže my všichni tady chceme bojovat za svůj projekty a nemohli jsme se dostat na řadu. Je to v tom, že kdo nehoří, nemůže zapálit a my všichni pro ty svoje projekty jakoby hoříme. A trošičku jako možná líp specifikovat, že třeba každý dodá na 5-10 minut na prezentaci. To bychom tady byli strašně dlouho, tohle je nejefektivnější forma. Ale ten nejlepší je samozřejmě. Čas nadchází ideální čas na prezentaci samotných autorů. Ty návrhy jsou na webových stránkách. Jsou to vlastně výtažky z těch podaných formulářů. A je i na autorech, jak je budou získávat podporu pro ně. Dneska jsme se sešli tady víceméně jako autoři se sešli a potřebujete i lidi za těma autorama, jako další veřejnost. A teď je i trochu na samotných autorech, teď na vás. Dát ve známost svůj návrh a získat podporu. Prezentovat s tím návrhem, je váš, můžete dělat, co vy uznáte za hodně. Primární účel tohoto setkání je dostat zpětnou vazbu k těm návrhům, spíš než je prezentovat. Prezentovat návrh k tomu, vlastně se dostane v tom participativním rozpočtu až v září. Omlouvám se, tohle je třeba rozumící informace, kterou já jsem možná, že nevím, jestli jsem jediná, právě takhle všemu nepochopila, protože když jsem sem šla. To já jsem spíš pochopila to, že opravdu budeme ten svůj návrh prezentovat, když třeba v návrhu takže časovém úseku. Nicméně, jenom ještě doplním, když jsem se dostala ke slovu, pokud někdo má zájem o informace k typovolu, mám tady něco napsáno minimálně odkaz na stránky, kde se může rozjít víc a případně vlastně paní, která se zavedla do České republiky, to bylo opravdu úplně první, o čem já jsem se dozvěděla, až poté, že jsem skládala informace, bylo tak to mladý rozpočet. Děkuji moc. Tak já děkuji ještě takhle na závěr, když si dovolila požádat tenhle první pohodka, jak na ten projekt přesvědčí ten blízký svého, když si tomu dobře rozumím, to je to hřiště v těsné blízkosti u případu kondičního stavu, když je u nás. Tam jako i ty nerovnosti jsou perfektní, že když vím, že je konečně, tak tam teda nemůže, prostě, jo. Tak to bylo, děkuju teda za tohle a to
jak je projekt 29, kdy my šanci přírodě, tak ty včeličky tam a tohle, to je hrozně hezký projekt a jestli by do budoucna městská část nemohla zvažovat třeba i mimo participativní rozpočet v rámci jejich vlastního rozpočtu to třeba rozšířit někde kolem Ličánku, kde jakoby včeličky a další jsou taky takové. Více přírodě městských králíků na Brazilské renace. Méně se tak? Ne, to je, jak pak říkal, de facto, no, proboha se kvíte nic, nikde nebude se hledat, kvíte zase. Ale, no, to asi není to, co nevíte, co bylo. Jenom jako kruh vykreslený, ale jako, že to je hezký. A vlastně mi to narážilo i na to, co říkal tady ten pán, to zmíní prostě jako těch pravidel nebo něčeho, že je to inspirace pro to, čím se řídíte vlastně pak návazně, jako z rozpočtu jízdu. V té pracovní skupině jsou, jako členové pracovní skupiny jsou vedoucí nových odborů územního rozvoje životního prostředí. Takže oni to slyší. Ti, co v podstatě navrhují ta vedení hranice, oni to slyší. A slyší opakující se témata, slyší opakující se prostě trápení těch lidí. Takže oni to zakomponovávají do své běžné práce. Například vedoucí odboru zemního rozvoje, která si navrhuje úpravu revitalizace vnitrobloku, slyší návrhy, tady by se líbilo tohle, tady tohle. A ona zakomponovává do toho lidí, kteří studí. Teď potom předvádí vlastně veřejnosti a veřejnost se jí k tomu vyjadřuje. Jo? A buď to potvrdí, jo, to se nám líbí, anebo to úplně shodí. Takže oni to vlastně zakomponovávají do té své práce. A to je vlastně i jeden ze smyslů participace. To naslouchání těch lidí, i když je nerealizovatelný, i když je to drahý, i když je to na špatném pozemku, pořád se to dostává k vedoucím jednotlivých odborů, kteří dál s tím pracují. No a já jsem si jim dovolila, aby byl dalším a slyšet, že to tak ano, ano. A to jsem ten první nápad měl právě zrovna u tady. Tak jo. Tak já vám všem moc děkuju za přítomnost, za vaše podněty, poznámky a obecně za váš čas. Co bude teďka dál, ještě jednou to zopakuju, vlastně do konce června máte teďka vy jako autoři možnost případně ještě nějakým způsobem upravit ten svůj návrh. Paní Hovorková poslat nějaké stanovisko k tomu, jakým způsobem s tím návrhem zacvičila nebo zapracovala na něm pracovní skupina do konce června. A potom vlastně v tom následujícím období, to znamená téměř do konce července, 27.7. bude vlastně pracovní skupina pokračovat ve finalizaci těch návrhů, určování cenové hladiny, rozdělení na ty malé velké projekty. A to, tento deadline pro 27.7. mám proto, abychom zvládli úspěšně odprezentovat ty návrhy v časopisy Klíč a prezentovat tak veřejnosti finální rozhodnutí o tom, co a jak by se mělo dostat do hlasování participativního rozpočtu, který bude v září. 16. září a 9. září. Děkuju moc. Takže to je rekapitulace toho, co nás čeká, a ty si chcete, pane radní, můžete to něco doplnit. Jestli bych mohla jenom vyzvat vás jako autory. Prezentujte vaše návrhy, získávejte podporu. Spousta je úplně úžasných. Strávili jste na tom spoustu práce a aktivity a je to super. Prezentujte ty návrhy, ať se zrealizuje něco super, něco novýho. Něco, co nás bude bavit, co se nám radí. A to je všechno. Děkuju. Já děkuju vlastně paní profesorce, která to ví. Děkuju. Já si jenom poskočím a všichni chtějí, že si pak uvážíte.